Doplnění 2. Dne 27. března 1993. Všem čtenářům a praktikantům nového zjevení Pána Ježíše Krista a jeho, jejím služebníkům a následovníkům. V době mezi 26. březnem a 4. dubnem 1993 během mých cest po předsunutých stražích nového zjevení a když jsem byl s Markem K., obdržel jsem od Pána Ježíše Krista následující vysvětlení a nové údaje. Protože jste pravými vyslanci pozitivního stavu s tím, že máte poslání v negativním stavu, již kvůli tomuto faktu očekáváte, že jste neustále napadáni silami negativního stavu. Tento předpoklad byl správný ještě donedávna, čili do doby, kdy negativní stav byl úplně obklíčen pozitivním stavem. Jakmile se toto obklíčení dokončilo, situace s negativním stavem a v něm se zásadně změnila. Kromě mnoha jiného již není v pozici ofenzivní, nýbrž defenzivní. Z tohoto důvodu nejsou již síly negativního stavu od tohoto data schopny podnikat tyto přímé útoky. Avšak pokračujete-li v očekávání takových útoků, pak již faktem tohoto očekávání umožňujete silám negativního stavu, aby uvěřili tomu, že vás napadají, a tak posilování jejich pozice. Důrazně se vám radí, abyste přestali dávat takovou moc anebo takové zbraně negativnímu stavu. Namísto toho změňte svůj postoj ve shodě s následujícími fakty. Ať zakoušíte jakékoliv problémy, bolesti, úzkosti, starosti, obavy, nedostatky, ať jsou duchovní, mentální, sexuální, fyzické, finanční a tak dále, tyto již nejsou výsledkem útoků sil negativního stavu. Jsou to symptomy vaší koexistence s negativním stavem tím, že jste zástupci pozitivního stavu. Žít v negativním stavu jako zástupce pozitivního stavu znamená zakoušet různé symptomy, které jsou vlastní povaze negativního stavu. Zároveň se prožíváním těchto symptomů stáváte pro veškerý pozitivní stav důležitými příklady toho, jaké je to žít v negativním stavu jako zástupce stavu pozitivního, mimo mnoho jiného. Přídavkem k tomuto chápání diskutované situace jsou některé vaše symptomy použity Pánem Ježíšem Kristem jako návnady za účelem rozptýlit, svést a odvést jiným směrem síly negativního stavu, aby nevěnovali pozornost něčemu důležitému, co váš život, vaše práce nebo zkušenosti na této planetě reprezentuje a čeho je příkladem. To vše je za tím účelem, aby se zajistilo, že nenastanou žádné zásahy sil negativního stavu a nenaruší vaše důležité poslání. Nynější situace s negativním stavem a v něm se dá teoreticky pojmout jako následující vizuální konstrukce. Představte si kruh, v němž se v přítomné době nachází veškerý negativní stav. Dále si představte přímou linii reprezentující pozitivní stav, která přichází a obemyká ten kruh, čímž vytváří situaci intenzivní kondenzace uvnitř toho kruhu. Jak již bylo uvedeno při předcházející příležitosti, žádné nové ideje, které přichází z pozitivního stavu, nejsou již uvnitř toho imaginárního kruhu k dispozici. Vzhledem k tomu jsou síly negativního stavu, nemají se nic nového, co by k nim přicházelo, nuceny neustále recyklovat své staré vlastní ideje. Tímto procesem dochází k situaci stále větší a větší kondenzace uvnitř tohoto kruhu a následkem této intenzivní kondenzace se situace v něm stává víc a víc nesnesitelnou. Tímto faktorem se povaha negativního stavu víc a víc exponuje a stále víc lidí uvnitř toho kruhu transmogrifikuje v agenty negativního stavu. Navíc si můžete vizuálně představit, že tím, jak se tato kondenzace v kruhu stane stále výraznější, budou někteří lidé vytlačeni či vypadnou ven z toho kruhu. Lidé tohoto druhu se stanou vhodnými pro konverzi do pozitivního stavu. Budou schopni porovnat vaše rozpoložení představitelů pozitivního stavu se svým mizerným stavem a začnou si klást otázku.
Proč já a proč ne oni? Jeden z mnoha důležitých aspektů vašeho poslání v této zvláštní době je pomáhat těmto lidem. Máte se snížit na úroveň jejich chápání a pomalu, trpělivě, láskyplně a krůček za krůčkem je uvádět do nového zjevení. Prostředky nového zjevení budou obráceni do pozitivního stavu a výjimuti ze stavu negativního. Tito lidé jsou velmi důležití, neboť naplní požadovaný počet, potřebný pro závěrečnou a nejzazší eliminaci negativního stavu. Jakmile kondenzace uvnitř toho kruhu dosáhne takových proporcí, že bude před výbuchem tak říkajíc jako supernova, negativní stav na vaší planetě na kratičkou dobu zvítězí. V okamžiku tohoto úplného vítězství vybuchne, řečeno symbolicky, jako spektakulární ohnivá koule a již ho nebude. Všichni jeho účastníci spolu se všemi jinými ve stvoření a jeho multivesmíru stanou před posledním soudem pro tento cyklus času. Abyste mohli přispět svým důležitým podílem na procesu této nutné kondenzace negativního stavu uvnitř toho imaginárního kruhu, jenž je obklopen a uzavřen pozitivním stavem, má se vaše technika zrcadlení modifikovat následujícím způsobem. Ať jakkoliv prožíváte negativitu, zlo, nepravdu, problémy a tak dále v každém časovém okamžiku svého denního života na planetě nula, než pošlete zpět všechen ten odpad, to smetí, harampádí a ty odpadky negativního stavu jeho členům, kteří jsou zdrojem vší té špíny, je třeba, abyste vše toto transformovali či redefinovali v energie pozitivního stavu a v jeho čistě pozitivní konotaci. Všechno to obrátíte v něco pozitivního a spolu se vším svým milosrdenstvím a odpuštěním, se soucitem a empatií, láskou a moudrostí, objektivitou i poctivostí a se spravedlností i rozvahou Pána Ježíše Krista jim to pošlete zpět. Takto negativní stav nedostane zpět to, co nepřetržitě vylučuje ze své negativní přirozenosti ve snaze otrávit každého, kdo je na blízku, aby se tak posiloval svou vlastní negativitou, ale namísto toho bude dostávat ryzí pozitivní stav, který umožní, aby jeho kondenzace došla ke svému nejzazšímu stupni vedoucímu k jeho totální definitivní eliminaci. Avšak dojde také k tomu, že jako následek vašeho pozitivního zrcadlení se do pozitivního stavu obrátí mnozí agenti negativního stavu, možná včetně některých členů týmu pseudotvůrců, naplňující tak nutný počet před posledním soudem. Toť vše, čeho si máte být vědomi v této chvíli.